82 číslo 94 81 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Lysá nad Labem a Milovice s odjezdem v 18 hodin 40 minut. Z důvodu technické závady na infrastruktuře nejede. Rychlík číslo 953 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem 19 hodin 9 minut je přistaven nástupiště číslo 3 severní část. Prosím pozor, z důvodu technické závady na infrastruktuře vlak mimořádně nezastavuje ve stanici Praha Vysočany. Vlak mimořádně zastaví ve stanici Praha Lipe. Prosím pozor, osobní vlak číslo 94-82 linky S9 dopravce České dráhy ze stanice Lysá nad Labem s příjezdem v 19 hodin 16 minut z důvodu technické závady na infrastruktuře nejedou. Rychlík číslo 953 linky L10 dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem 19 hodin 9 minut odjede od nástupiště číslo 3 severní část. Prosím pozor, z důvodu technické závady na infrastruktuře vlak mimořádně nezastavuje ve stanici Praha Vysočany. Vlak mimořádně zastaví ve stanici Praha Lipe. Prosím pozor, osobní vlak číslo 94-83 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Lysá nad Labem s odjezdem 19 hodin 40 minut. Z důvodu technické závady na infrastruktuře nejedou. Prosím pozor, osobní vlak číslo 94-83 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Lysá nad Labem s odjezdem 19 hodin 40 minut. Z důvodu technické závady na infrastruktuře nejedou. Rychlík číslo 955 linky L10 dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 9 minut je přistaven nástupišti číslo 3 severní část. Prosím pozor, z důvodu mimořádné události vlak mimořádně nezastavuje ve stanici Praha Vysočany. Vlak mimořádně zastaví ve stanici Praha Lipe. Rychlík číslo 955 linky L10 dopravce České dráhy do stanice Hradec Králové hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 9 minut odjede od nástupiště číslo 3 severní část. Prosím pozor, z důvodu mimořádné události vlak mimořádně nezastavuje ve stanici Praha Vysočany. Vlak mimořádně zastaví ve stanici Praha Lipe.